Pojď. Pojď dom, dělej. Pojď dom. Pojď. Pojď domů. Pojď domů. Pojď domů, pojď. Pojď domů, pojď. Ty, co to je? Půjdem domů spinkat. Tak čau. Čau. Ty máš těžce v patě. Mama šla domů. Domů šla. Mama šla domů. Tak jako ty bys nešel, jako jo? Dělej, pojď. Já vám ho tady nechám, tak čau. Dělej. Nebo ty, jak ne? Ty nechceš jít s maminkou domů? Co? Ty